netradiční cestu na zápas, vlastně, když se nám naskytla možnost letět z Ostravy letadlem, což pro nás bylo určitě příjemnější, než když bychom 4 hodiny seděli v autobuse anebo ve vlaku, takže za to moc děkujeme. Myslím si, že nám to i pomohlo, tak doufám, že tak budeme mít i příště. Potom k zápasu, myslím si, že první poločas jsme na ně vletěli, hráli jsme to, co jsme chtěli. Dali jsme 2 góly, vlastně Carlos po individuální akci, kdyby tam Filous přihrál, myslím, tak dával levačku krásně na zadní. Potom po krásné kombinaci vlastně to ty hlavičkou do prázdné. Takže v poločase si myslím, že jsme splnili to, co jsme chtěli. Samozřejmě jsme tam měli šanci víc, akorát jsme to nevyřešili. Já jsem tam měl osobně z rohu, vlastně tam letěl balon ze vzduchu, takže točky jsem to nějak tam vystřelil a golman to tak chytil. Takže je to škoda, myslím si, že kdyby to bylo 3-0 v poločase, tak už je po zápase. Takže jsme si u poločase říkali, že je to o 3. gólu. Vlastně když ho dáme, tak soupeř odpadne, ale když ne, tak bude cítit ještě tu šanci. V druhém poločase přišlo to, co jsme nechtěli, dostali jsme takový gól vlastně z centru, z hlavičky Laštimu do protipohybu. Takže už to bylo takové, že oni furt cítili tu šanci a my jsme si to si myslím odbojovali, ale už jsme tam měli přechody do útoku, kdy jsme to vyřešili, tak už je po zápase a potom vlastně tam měl jednu šanci Tety, když šel sám na golmana, ale nevyřešil a potom tam pomohla určitě střídání, které trenér udělal a Buchtíš vlastně rozhodnul na 3-1, takže jsme za to nesmírně rádi. Chtěli jsme to oslavit vlastně s fanouškama, kteří přijeli, což je neskutečné. Slyšeli jsme, i když vlastně nebyli na stadioně, takže jsme si s nimi šli zařvat a jsme určitě rádi za 3 body v Boleslavi, protože jsme věděli, že to nebude lehké. Yeah!